Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že momentálně jsou nový Robloxový trička na mém e-shopu, který najdeš dole v popisku videjka. Čus, jsem Sašo Videjka a dnes máme další videjko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme úplně zase něco novýho, co jsem teda vůbec reálně nečekal, že se vůbec z Minecraftu stane. A to konkrétně to, že se předělala do klasického Minecraftu, do klasický vanily, se předělal Sky Factory modpack. Reálně bych fakt vůbec nečekal, že do toho to se fakt jako do Minecraftu dá a jsem na to strašně moc zvědavý, jak to vůbec bude vypadat. Zároveň tady máme strašně moc těch různých ostrovů právě takhle v tomhle tom zajímavém skybloku a jsem na to fakt zvědavý, hned se o to dneska vrhnem. Lidi, doufám, že se vám bude videjko líbit a nezapomeňte tam hodit like, když tam bude prostě 800 like, bude to fakt super a budeme pokračovat dál v tomhletý, těchhletý krásný mapě. A zároveň určitě nezapomeňte hodit odběr, lidi, znáte to, jste prostě zkontrolujte si to tam dole, jestli vůbec ten odběr máte, protože fakt YouTube fakt jebe, chápeme se. Takže jo, radši to zkontrolujte, jestli tam vůbec něco máte a jdeme se do toho vrhnout. Máme tady dát hit to begin a vůbec reálně, počkej, koukám, že máme si získat nějaký crusher? What? Počkej, takhle to mám fláknout. Hello, I'm the Trusted Information Center. Jasně, takže teďko v podstatě, my vlastně tady u tohohle můžeme v tomto informačním centru si takhle tady jako vyměňovat prostě nějaký různý věci a získáme za to různý jako nějaký jako asi věci, jako tady třeba nějaký crusher, wooden net nebo wooden merchant, ok, zajímavý, a vlastně budeme tady potom získávat asi nějaký další věci třeba, nebo tady prostě různý informace koukám. A zároveň, když potom vložíme nějakou věc právě, nebo hodíme nějakou věc tady na tohleto, tak tady nám teda řekne nějaký informace o tom itemu. Zároveň, když se takhle to bouknu, tak se to zároveň takhle i krásně zmizí. Vážně už mám zase noc, nebo zase noc, už jako hned už máme noc do hajzlu? To si děláte ze mě legraci, ne? Tak dobře, no tak uděláme jednoduše jednu věc. Já si teď teda vezmu asi dřevo, protože klasika, prostě potřebujeme na začátek nějaký to dřevo. Doufám, že jako mi to nespadne akorát dolů, to by bylo pěkně jako otravný, neže ne? A necháme si tady potom zasejt nějaký ty, nějakou tu sazenici. Taky doufám, že vůbec nějakou sazenici dostaneme, no doufám v to. Nicméně, tady teďko akorát za to, že můžeme mít, máme tady ty outlogy, tak vlastně jeden, když si necháme, tak ten jeden outlog můžeme dát tady sem a můžeme získat wooden merchanta, což reálně vůbec nevím, co sakra bude, ale zjistíme to. Zároveň když tak já to schválně zkusím hodit na to. OK, wooden merchant. Merchant with many useful traits can be upgraded to iron by interacting with iron block. OK. Takže v podstatě tadyhle ten merchant nám bude dávat jakoby různý dřevěný nástroje nebo takhle, prostě asi nám to bude dávat zdarma, což je celkem jako docela dobrá věc, takže ne, jako mně se celkem ta věcička líbí a možná to potom tady někam teda položíme. OK, já si tady teda asi seberu tadyhle ten grass a rozděláme si tady pod tím stromem takovou, jako, takovou planinu tam uděláme, aby jsme zabránili tomu, aby nám teda nějaký ten sapling vůbec jako spadnul dolů a aby jsme o něj přišli, protože to bych jako reálně fakt jako nechtěl, takže si to tady teďko tady nějak teda jako obestavíme, aby se jako neřeklo. Ještě takhle tři, ještě mám 6 bloků, ty krásno celkem jako docela dost jich mám, paráda. Takhle, myslím si, že takhle to by bylo asi ideál, vidíte, že to je úplně přesně takhle tam, jak by to mělo být a zničíme poslední teda ten lok. Ne, že ne lidi, ale fakt to bylo hodně otravný, jak tady byla ta noc, že v podstatě já jsem sám tady skoro nic neviděl, nevím proč a hlavně pro vás to podle mě muselo být taky na 100% otravný, protože jsem viděl, že na tom, když se tady natáčí, jak tady mám prostě ten, takovou tu, jak to vidíte, prostě ten přehled, chápeme se, tak, no tak, to bylo dost tmavý, takže jsem prostě nechtěl, aby to takhle bylo. Dobrý, máme teda další, ale dirt, paráda. Sem si hodíme teda asi čestku, si vidím to tak. A mohli bychom si udělat samozřejmě základní krafták. Jinak zároveň lidi, pokud se ptáte, že třeba nevíte, o čem je ten Sky Factory modpack v Minecraftu, tak je to v podstatě o tom, že potom jakoby tam máte různý stroje, máte tam třeba, já nevím, síto, máte tam crusher na kobl a takhle, že prostě budete moci mít prostě nějaký vylepšení a podobně a je to strašně super a hlavně, že teda takhle teda můžete mít prostě Sky Factory modpack ve vanile Minecraftu. Sakra, hned jak jsem to viděl, tak jsem si to musel jít zahrát, protože to prostě je paráda. Já sám jsem ten modpack hrál a hrozně mě bavil, takže reálně to je prostě parádička. Já si teda koukám na to, že teda se mi teda nechce dát, už máme sapling. Nechtěl jsem mi dát žádný sapling, takže jsem si radši nějaký teda vykopal. Uděláme si plenky, uděláme si sticky, uděláme si nějaký základní nástroje, aby jsme teda měli samozřejmě nějaký ten pickaxe. Takže
No, bychom si tady teda mohli vykopat nějaký právě takhle ty kameny. Právě my potřebujeme nějaký určitý počet teď momentálně koblů, aby jsme teda mohli získat crasher, což je nějaká věc, která by nám měla zase pomáhat prostě v nějakých dalších věcích. Reálně nevím, jako k čemu by nám měla pomáhat, ale za chviličku to podle mě na 100% zjistíme, takže asi tak. Já už si právě ten modpack právě skoro vůbec nepamatuju. Hrál jsem to asi někdy před rokem smaky, takže asi tak. A vůbec si to prostě nepamatuju, chápem se, no. Takže asi takhle bych to teda dáťko nechal. Já bych možná ještě ten právě ten sapling měl tady někam zasadit, že jo. Takže já bych ten sapling dal asi sem. Nevadí to podle mě, doufám, že když to, že to je takhle, takže jsem se ještě asi v pohodě. Necháme to tady takhle zasazený a uděláme si nějakou menší, větší nějakou plošinku, jednoduše. A uděláme si jí asi z dirtu, protože mám takový dojem, že my potřebujeme 16 koblů na ten crasher. Ano, o čem je ten crasher? Aha, to jsem přesně nechtěl. Bereme ten crasher a mohli bychom ten crasher hodit teda na tady tohleto, aby nám to teda vlastně vysvětlilo, co to dělá. Put a piece of cobble... Dobře, mohl to z toho, jo, já jsem to sebral, pardon. Máme teda, hodit kousek cobblestoneu na to a my získáme gravel. On ho vlastně, ten cobblestone, on ho jakoby rozdrtí, chápeme se, on to rozdrtí a získáme prostě z toho ten gravel. Tak to je docela dobrá věc, teda bych se přiznal. Já teda udělám tady nějaký místo, aby jsme si teda mohli udělat nějaký ten cobble generátor, protože ten bychom teda reálně teda potřebovali. Nějaký ten základ, aby jsme to teda mohli udělat. Tady bude teda láva a tady bude voda. S tím, že měla by tady asi téct dolů, si myslím, takový blbej dojem, ačko ráně, kdyby bys tam správně zase nebo ne. Já jsem fakt na toho hrozný retard. Lidi, tak nějak jsem si uvědomil, že jsem asi hrozný retard, takže jsem si to udělal teda nakonec v tom stylu, nebo rozhodl jsem se, že to teda uděláme nakonec v tom stylu, že to budeme dělat až si tady, protože a jelikož máme strašně málo bloků, jednoduše. Až budu mít víc bloků, tak si to tady rozšíříme a ten cobble generátor teda trošičku někam přemístíme, ale na ten začátek to bohužel musím nechat tady. Takže ten krafták si dáme teda úplně někam jinam, protože se tak trošku bojím, aby to tady za chviličku nechytlo. Takže to dáme třeba sem, může to být tady, že jo, v pohodě. Sem dáme potom lávu, takže v tom případě sem tady musí být teda voda, jasný. Takže tady dáme vodu a ještě tady teda dva, ne, sorry, takhle dva bloky. Tohoto teda musíme zničit a voda bude teda potom, počkej, hop, cobble a dáme sem dirt, ok. Tady to teda zničíme a jo, tady by teda se potom měl teda dělat ten cobble. Tak já trošku jako doufám v to, že to takhle bude fungovat. Necháme tady ten cobble, tady dáme lávu, tady dáme vodu a jestli lidi, jestli to podělám, tak se omlouvám, ale budu to asi muset celý resetovat, protože už to vidím, jak to podělám. Dobrý, lava tam teda je a jdeme teda kopat cobble, prosím. Já podělal jsem to. Dělal jsi generátor cobble? Posral jsi to? Jako vždy? Jo. Nebyl. Tak jo lidi, druhý pokus, dal jsem si game mode a dal jsem si teda lávu a jo, doufám, že to tam bylo slyšet, ale Maki momentáně teda před chviličku tady jsem přišla a vysmála se mi do tváře, protože jo, já furt prostě neumím cobble generátor, chápeme se, už je to asi 5 let, co prostě furt takhle natáčím Minecraft, víc jak 5 let, ty krása, stejně furt neumím podělaný cobble generátor, je to prostě divný. Tak no, zkusím obráceně, jo, sem dáme vodu, sem dáme lávu a mělo by to tentokrát tím pádem, doufám, fungovat. Jestli ne, tak jsme v řeti. Jo. Mám takový blbej dojem, že to mám asi úplně totálně blbě udělaný. Mám tady podle mě dojem, že tady má být asi voda. Jednoduše. A tady dáme takhle krásně tohleto. A tady to budeme teda kopat. A jestli to tak nebude... Jo! Konečně! Sorry lidi, prostě mám radost z toho, že umím cobble generátor. Takže jsem retard, já to vím. Jo, já to vím. Ne, neumíš. Já jí zbiju, ale přišla, že bej, to neumím. Dojzu, ale dobrý, ne, hodlo se podařilo, dobře. Hele, uděláme si teda tím pádem pár koblů. A uděláme si teda samozřejmě koblovej pickaxe, aby jsme teda jako něco takhle měli. A uděláme teda nějakou plošinu, kam bychom teda dali tohohle merchanta.
který nám teda bude dávat nějaký dřevěný věci, nevím, třeba s tím budou jako, že můžeš tradovat u něj nějaký věci. Jsem na to fakt zvědavej, protože tohoto teda jsem ani, myslím, že tohle merchanta jsem v tom Sky Factory modpacku snad ani neviděl. Reálně, nevím, my jsme se s Makem moc daleko, v tom Sky Factory modpacku moc daleko nedostali, my jsme se dostali asi jenom pod ty stromy, jak tam prostě z nich získáváte nějaký určitý věci a pak nás to přestalo bavit, takže, no, retardí. Dobrý, ale tak hele, takhle bychom teda měli, takže já si vezmu teda nějaký ten kobl, dáme si tady, to vidím na to, že bychom teda si udělali nějakou teda tu platformu malinkatou, ve který bychom teda měli nějaký teda další věci. Samozřejmě tohoto potom tady jako zrušíme, jo, jsem se tam jen takhle nechával, aby ty věci teda mohly spadnout. A trošičku mě teda jako zaráží to, že nechce spadnout žádný seplenky, nechce se tady tohoto despavnovat, to je celkem jako zvláštní. Já jsem teda očekával, že se to bude chtít despavnovat, ale ono bohužel asi ne. Se to rozhodlo, že jako ne, nic takového nebude. Takže to budeme muset teda potom udělat teda nějak úplně totálně jinak. Jo, nějak to budeme muset zařídit, takže asi takhle. Vezmu si tady tyhle ty tři. Takhle, myslím si, že toho merchanta bys mohl dát zatím sem, takže já si teda toho merchanta vezmu. A uvidíme, co ten merchant teda udělá. To co je? Ono se to samo staví! To je prostě nějakou určitou dobu to bude teďko trvat, nech se to samo tak to je mega hustý. What, vidíte jak se to no tak to je, lidi, tak to se mi reálně líbí, jestli to takhle bude dělaný. Se všema, těma strojema, no tak to bude mega hustý. Počkej, tak já rovnou tam můžu dát i ten crasher, že jo? Já mám teda další i ty bloky, takže ty bloky bychom mohli dát takhle. A crasher dáme tady, yes, staví se to taky. To je top lidi, no tak to takhle, to je fakt paráda, to se mi fakt líbí, jak se to staví, takže, ježiš, a ten merchant, jak se to jenom objevil, to je dobrý, a tam jak se to staví, ty kráso, ježišmarja, tak to se mi líbí, jak hovado, já si udělám tady ten pickaxe, ať máme teda lepší pickaxe, protože ten se mi začíná teda za chviličku asi ničit, tak, s tou novou pickaxe. Tak, máme obě dvě věci hotové. Takže pane, co mi nabízíte? Máte tady teda oak sapling, spruce sapling, různý další saplingy, máme tady za iron nuggety nějaký věci a za coal tady máme nějaký věci, jasný. Takže prostě za plenky získáme oak saplingy, by nám prostě náhodou nespadnou, chápu. Takže to je docela dobrá věc, jenom teda nevím, kde ty iron nuggety teda vezmem, ale neva. Takže, ok, uděláme si ještě asi ten gravel, jinak mě zajímá, co teda ještě tady dáčko potřebujeme. Potřebujeme wooden net, nějakou síťku, a na to potřebujeme teda 12 plenků, takže to budeme, jo, jinak tady toto můžete lidi vymazat, jsem si hledal tu lava bucket. My máme 11 plenků, ok, takže potřebujeme dřevo. Musíme teda sehnat dřevo. Takže asi zasadíme teda ten sapling někam jinam, to vidím momentálně, takže tohoto tady jako zničím, protože tohoto tam jaksi nechce teda růst, když tady tohoto se nechce despavnout, to je jaký dementní, že jo. A mohli bychom to dát, kam bychom to mohli dát, já si asi naberu teda ještě nějaký ty kobly a uděláme si nějakou zase další cestičku, chápem se, která bude vést prostě k nějaký tree farmě, jo, uděláme si tree farmu malinkatou, to bude fajn si myslím, 7, 8, 9, až ještě jednu si vezmem, díky 10, tak, ok, tu cestičku si uděláme, tady pode mnou vlastně nic není, jo, je tam blok, dobrý, tak ten blok dáme to přímo, ten bločík, tak, super, tak a můžeme pokračovat rovnou dál. Tak, 5, 4, dobře, ještě 4, takže já bych to udělal asi tady, takže jeden ten dirt, pár ten sem hodím, 1, 2, 3, dobrý, jeden by teda zbyl, to teda nevadí, a ten dáme teda sapling takhle sem. Tak, tady budeme mít teda možnost, aby nám tam teda vyrostl ten sapling, já tady teda poberu ty dirty, který jsem tady jeden takhle prostě položil, doufám, že je teda získáme úplně totálně všechny. Protože teďko už by mi teda jako nevadilo, kdyby jsme ten sapling nedostali, přece jenom nám roste už další strom. Tak, dej to sem, super, a no, tohoto bych možná mohl dát pryč taky. A trošku bychom si to tady teda mohli rozšířit. Dobrý, spadlo mi to do inventáře, už jsem se trošku lek, že mi to do inventáře nespadne. Tak, dirt tam hodíme, vrátíme tam zpátky tohleto. Vidím to na to, že teďko dáme teda tady asi nakopu nějaký ten kobl, necháme si teda asi zrušit i ten pickaxe, protože ten se za chvíličku zničí. Vůbec mi to ale nevadí. A
Půjdeme asi to tady trošičku rozšířit. Ok, už mi to tady teda ruplo, takže já bych to tady teda trošičku rozšířil. A tím takhle tady máme jako udělaný, aby jsme třeba nějak jako nespadli, chápem se. Kurňa venku, teďko jela nějaká motorka, no. Dobrý, takže to takhle tady necháme a jeden tenhle ten kobl si necháme a dáme ho tady do toho krušu. O, tak to je mega hustý. Jak se to tvoří? What? To je mega. O, a získali jsme jeden gravel. OK, OK, je to gravel, dobře. Můžu ho vložit dovnitř znova? A vytvoří mi to znova gravel, nebo mi to nevytvoří nic? Aha, nemůžu to tam vložit, dobře, takže ten gravel... Reálně teďko nevím, k čemu máme. Můžu tady ho vyměnit za něco? Nemůžu ho vyměnit za něco. Maximálně, co si z toho můžeme udělat, tak je, že jo, flint. Ale to tady budeme muset takhle tady teda jako ničit tou rukou a doufat v to, že tam z toho teda ten flint vůbec spadne. Já mám teďko dojem, jestli náhodou nemůže spadnout jenom pomocí té lopaty, ale to bych se jako mýlil. Já teďko reálně nevím. Ale zatím je jako ten gravel asi momentálně jako k ničemu. Já teďko jediný, co teďko musím na co čekat. Nemůžu třeba náhodou tady získat? Ne, nemůžu. Musím momentálně teda čekat, až se mi tady tohoto vyroste. Jo. A prostě doufat v to, že získáme teda nějaký dřevo navíc. Protože teďko jako žádný dřevo jako nemáme. A na další ostrov se mi teďko teda jako chodit nechce. To mi přijde celkem jako hrozně zdlouhavá cesta. Takže to vidím na to, že budu asi teďko si krátit čas tím, že budu tady teďko ničit ten kobl. Aspoň naberu nějaký kobl, třeba na příště, že bychom se třeba dostali na nějaký ostrov a budu čekat na dřevo. OK lidi, takže strom už bychom měli skoro, no tak skoro ho zničený nemám a OK, už to konečně vyrostlo, díky bohu za to. Jo, jinak by the way lidi, už nemám pickaxe, jo, a mám skoro dva stacky, to je celkem fajn, si myslím. Přemýšlím nad tím? Jo, tady mám krafták, ty krása, jsem si říkal, že kam jsem si ho strčil. Tam ne, pokud vás napadla jedna určitá věc. Dobrý, tady tohoto teďko teda uděláme, OK, dobrý, tohoto si sem položíme ten kobl, protože ho teďko dáme podle mě potřebovat nebudem. Mohl bych si udělat samozřejmě i sekerku, protože teďko budeme mít podle mě dostatek dřeva, takže si uděláme teda styky, aspoň jo, navíc budeme mít, chápeme se, takhle dva, uděláme si sekerku, takhle z tohohle, uděláme to hned a máme sekerku, dobrý, takže máme sekerku, tak a mohli bychom to tady teda zničit, zároveň teda z toho dřeva teda už konečně bychom získali teda to síto a podle mě to síto právě budeme potřebovat právě na ten gravel, tohle zjistíme, potřebujeme udělat z toho plenky, takže šup, plenky, mám 24 plenků, jedno síto prosím, ano, díky moc a to síto si postavíme třeba vedle tohohle, jo, třeba vedle toho graveru, nebo je to graver, že jo, nebo co takovýho, jak se to jmenuje přesně, crusher, sorry, jmenuje se to úplně jinak, hele, to máme během chviličky udělaný a dobře, já vlastně nevím, co to vlastně je, protože jsem to na toho nehodil. O, nevadí, tak budem doufat, že to bude fakt na ten gravel. Takže zkusíme to. Jo! To co? Tak to je hustý, jak se to tam prostě nahodilo, fakt že, fakt takhle si to získáme prostě. Co to je? Dried kelp? Počkej, nechcete mi snad říct, že z toho gravelu my získáme random věci? Jestli jo, tak to bude zajímavý teda, jestli z toho získáme vždycky random věci. Tak to bude hodně dobrý, no, budem to muset ale reálně asi prostě muset nějak jako zjistit. Já zároveň teda budu muset asi tady tohoto takhle obestavit, protože ono to vypadá, že to teda ty věci z toho vypadají prostě vedle toho vždycky, takže je možné, že by mi to vždycky... Počkej, už se automaticky hodilo do toho, co? Budem tady mít dobrou nějakou automatizaci, nebo jako jak, co? Ty si jo, to... Jo, OK, tak fakt, že získáváte random věci z toho, no tak to je mega hustý. Hned se to hodilo do toho. To je mega, tohle je mega, že to máme takhle vedle sebe, můžeme to takhle upgradeovat, no top, je to top lidi. O, pozor, už máme ty, počkej, máme ten, jo, gravel tady mám, ok, máme ty iron nuggety, tak to je hodně dobrý. Šup,
pracuji. Můžeme teda rovnou tady u tohohle teda nějak si tady vytradovat nějaký věci. Mám tady vajíčko, mám tady beetroot seedy a kelp. Ráně mi teda jako celkem by zajímalo, k čemu bude ten kelp. Máme zároveň i flint, tak to je taky dobrá věc. Tyhle lidi, musím říct, že zatím se mi teda tenhle ten v fúzovkách modovaný, protože modovaný vůbec nic, tak se mi tenhle ten skyblock fakt líbí, ty kráso. Vypadá to fakt dobře, vypadá to opravdu dobře a jestli to takhle bude pokračovat dál, že tady bude mít další takovýhle stroje a těch strojů tady má být fakt hodně, tak to bude fakt paráda. Fakt paráda to bude, hele, už se stvoří další, ty kráso. Máme už jich 11 těch Iron Nuggetů, no to je topovka. Takže budeme moci tady s tím potom teda směňovat. Já si možná vezmu tyhle ty beetroot seedy. Vezmeme si je, máme dva teda momentálně, což teda jako reálně vůbec nevadí, že jich je takhle jenom málo, ale je to fajn. A mohli bychom si tady teda něco aspoň teda zasadit, ať máme teda malinkatou nějakou zahrádku, tu bychom si mohli dát teda třeba sem. A o, semínka zrovna rovnou, super, tak rovnou sem hodím tohle a uděláme si teda motiku, rychle, uděláme samozřejmě dřevěnou, protože ta mi přijde jako asi jako ta nejlepší varianta vždycky většinou, kdo si dělá jako lepší motiky, tak mi to přijde fakt jako dost na prd, k ničemu, nevím, mě to vždycky přišlo k ničemu, kdo by si sakra dělal diamantovou motiku. A ok, beetroot a jo, možná by u toho měla být voda, že jo. No to je celkem ryb teda, tak počkej, ale tím pádem já teďko zničím, ne? Já teďko zničím na 100%. Ne, získám je z toho, no vlastně teďko se to teďko už dává z toho, tak to je docela dobré. V tom případě, dali bychom to tady takhle vedle toho, jenom to takhle tady dám kolem toho, ten kobl, abych kolem toho mohl chodit. A zasadíme tyhle ty dva beetrooty tady u té vody. Prostě, proč ne? Jo, chápem se. A zároveň bychom tady teda mohli dát ještě jednu, jo, tohoto jsem přesně sem dávat nechtěl, dáme sem teda ještě jeden tenhle ten dirt a dáme pod to takhle, takhle vedle to dáme, aby jsme mohli třeba chodit kolem toho, že jo, ať to máme takhle vedle a dáme si sem teda ty seedy, jo, ať se nám tady dělají i seedy. Dobrý, hele, já myslím, že na začátek úplná parádečka, jakože nečekal jsem, že takhle tyhle ty stroje prostě takhle se bude dělat samo a fakt mi to připomíná fakt ten modpack a mám teďko strašnou chuť si ten modpack zahrát a myslím si, že asi brzo zahraju. Dobrý lidi, to bude všechno, uvidíme se příště a mějte se zatím. Tak zatím, čus.